Když jsem si přivez domů tohleto auto, byl to pocit hrdosti. Bylo to pro mě něco, co jsem od 16 nebo 17 let chtěl, takže to bylo splnění mého snu. A bylo mi jedno, že je to auto z roku 39, protože pro mě bylo autem stejně cenným jako tehdejší moderní Škody 100-120. Za těch 30-35 let jsem ho v podstatě celé jakoby renovoval, ale nikdy jsem to nedělal tak, že bych ho rozebral do šroubku. Všechno probíhalo průběžně, takže generálka motoru probíhala někdy v roce 1996, nový lak 1998 a auto nikdy nebylo jako vrak. Vždycky bylo pojízdné, vždycky jezdilo a sloužilo tak, jak má. Těch aut jsem měl postupně 6, takže pro mě už populár je takovou součástí života. Někteří mi známí říkají, že trpím diagnózou populár. Tak na to je to moje auto. Je 100% spolech a vím, že když k němu přijdu ve dne v noci, v zimě, v létě, vždycky nastartuju a vždycky dojedu tam, kam chci. Prostě spolehlivost úplně na prvním místě. Stalo se mi v roce 1990 po revoluci, že jsme byli na Šumavě a v okolí Nýrska si pamatuju, že nás předjel moderní, tehdy vlastně nový Opel Kadett. Vystoupil z něj Němec, který teda uměl česky, a na místě mi za tohoto mě populára dával svého nového Opla Kadeta. Já jsem mu poděkoval, řekl jsem, že populára mám, populára mít budu, ať si Kadeta nechá a jde dál. Tak jsme se rozloučili a tím to skončilo.